Je to tady. Za pár hodin začíná další dobrodružství. Odlétáme na Filipíny. Ale předtím si musíme dát tradiční bavorskou snídani. Zdraví. Od Tomíka jsme dostali zajímavý karty. Od Tomíka. Jmenuje se to Sneaky Cards a rozdáváš to jakoby kamarádům a jsou tam vždycky různý úkoly. Já jsem třeba dostala úkolíček, že mám vyzkoušet nějaký jídlo, který jsem ještě nikdy nejedla, což se mi splní právě teďka. A Lukáš třeba dostal, že si musí udělat selfiečko s úplně neznámým člověkem. Tak myslím, že to bude docela sranda. A jaká třeba karta tam ještě je, Tome? Ne. Peťa, opila ses při snídaní? Kolik jsi měla preclíku? Půlku. A kolik piv? Dvě. Ahoj. Máme za sebou 5hodinový let do Saúdské Arábie, teďka budeme 2 hodky čekat v Riádu a pak už hurá na Filipíny. Tam nám to bude trvat dalších 9 hodin, tak doufám, že v tomhletom letadle už budou televize, protože teďko nebyly a byla to pěkná nuda. Čau! Hello. Thank you. Zase jsme to zmákli, 9hodinový let utekl jak nic a teď už poslední přesun na Puerto Princesa. That's me. Tak jsme tady. Asi po 16 hodinách v letadle a neskutečně hodin čekání, protože poslední letadlo mělo i zpoždění, jsme dorazili do našeho prvního ubytování, který mělo být krásný, protože Peťa po zkušenosti z Bali nechtěla bungalov, kde by se mohli odsnout pavouci. No, tak jsem tak jako vybíral a povedlo se mi to. Zatím to tady radši moc neskoumáme. Peťa se tváří spokojeně a... A ukážeme vám jako víc asi zítra. Čau. Peťa, zase si dostala zdarma kokos. Řekni, to se počítá. To se počítá.